Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. První z přemyslovců, který bezpečně existoval, byl Mořivoj. Dobře si ho pamatuju. No, mohl jsem se o nějaký ten rok splést. Ludmilo, ženo moje, kam letos vyrazíme na dovolenou? Co kdybychom se podívali třeba na Moravu? Vítejte, kolego. Tak co, stále pohán? Stále pohán? To jste ale zaspal dobu. Jen v křesťanství je budoucnost. Přijměte místa a nechte si chutnat. Ludmilo, právě jsem prozřel. Chci být křesťanem. To křesťanství, pokora a odříkání, má to něco do sebe. Obrátím Čechy na pravou víru a dostanu se do učebnic dějepisu. Staňte se křesťany, bratři, staňte se křesťany. Vojsko! Obracení na víru nebylo vždy lehké, ale síla argumentů byla jasná. Ze všech nejzodpovědněji vzala křesťanství Ludmila. Žila příkladným životem a ač by se zdálo, že na svou víru těžce doplatila, měla štěstí v neštěstí. Její snacha Drahomíra je sice nechala uškrtit, ale Ludmila se díky tomu stala první českou světicí. Odpouštím vám, bratři. Pozdravujte Drahomíru. Tak v Čechách definitivně zakořenilo křesťanství. Jo, kdyby dnes Bořivoj viděl ty supermarkety plné nakupujících neznabohů, asi by znovu povolal vojsko.